Při vstupu na zahradu tvrdonické mateřské školy vás upoutá vůně máty, tymiánu nebo meduňky. Tyto a mnohé další bylinky vysadily učitelky zdejší mateřské školy za vydatné pomoci ředitelky Zlaty Mrlákové, dětí a jejich rodičů. Děti si kromě nové bylinkové zahrady užívají také dvou krásných zrekonstruovaných tříd. Teď se nacházíme ve třídě Berušek. Tuto třídu jsme zrekonstruovali a zrenovovali. Vyměnili jsme všechny stolíčky pro děti, židličky, které jsou výškově už nastavitelné. Vymalovali jsme, bytový designer nám poradil, aby jsme tady tuto část, která je u oken, nechali celou bílou, proto jsme nechali natřít na bílo i garníž, krytý natopení, čím se nám ta třída opticky o metr zvětšila. Vedení školky se rozhodlo rekonstruovat třídy, jelikož původní vybavení sloužilo svému účelu již dlouhých 28 let. A tak se za podpory tvrdonického starosty rozhodli třídy modernizovat. Celkové náklady na rekonstrukci této třídy i třídy vedlejší byly 200 tisíc. Tyto peníze nám schválila rada, že můžeme použít na zrenovování této třídy, vybavení novým nábytkem z rezervního fondu. Jsou to peníze ušetřené z obecního rozpočtu. Děti si tak mohou užívat moderního a prosvětleného prostředí nových tříd. Teď se nacházíme ve třídě Koťátek. Tady v této třídě byla rekonstrukce rozsáhlejší. Tady ve třídě se měnila podlaha, odstraňovaly se parkety, dávaly se sem USB desky, nové PVC, zase se dělaly kryty natopení nové, nábytek nový, je to vybavené firmou Bobík. A rozsáhlá rekonstrukce probíhala právě v umývárce, kde došlo k tomu, že se probourala příčka, vznikl krásný prosvětlený prostor, mají tam děti moderní WC, moderní umývadla. Tady tato umývárna je zřízená také z dotace, kterou se podařilo zřizovateli získat. Získal dotaci ve výši 200 tisíc a celková oprava tady v této třídě stála 450 tisíc, takže zbytek doplatil zřizovatel. Zahrada školky je pro děti místem, kde nejraději tráví svůj čas. A není se čemu divit, protože venkovní prostory tvrdonické školky nabízejí dětem spoustu zábavy. Vyřádí se na průleskách a dalších atrakcích, které jsou součástí zdejšího hřiště. Učí se poznávat a pozorovat hmyz, který tu má dokonce svůj vlastní domeček. Nyní se tu také budou starat o bylinky a nové květinové záhony. My jsme na dnešní odpoledne zvolali brigádu pro rodiče a děti, aby jsme všichni společně dokončili úpravu naší zahrady. Původce myšlenky jsme my, kolektiv mateřské školy Tvronice, protože jsme chtěli taky do té zahrady zapojit rodiče, aby nám pomohli tady vybudovat pro děti příjemné a krásné prostředí, aby se tady dětem líbilo, protože pro děti je zahrada prostě nejpřirozenějším a nejlepším prostředím pro hru a poznávání. Školka zorganizovala brigádu pro rodiče dětí a všichni spolu strávili příjemné odpoledne na čerstvém vzduchu. Cílem společného odpoledne bylo vyhrabat trávníky, upravit chodníky, vysadit bylinkové a kvetoucí záhony, zkrátka co nejefektivněji upravit zahradu tak, aby se tu děti cítili co nejpříjemněji. Já si myslím, že největší přínos je to, že vlastně ty děcka nejenom, že jsou vlastně ve školce pohromadě, ale i ty rodiče se trošku poznávají a takto. A baví je to, a i rodiče, a i děti. Dělali jsme tady vlastně, vytrhávali jsme trávu z chodníku, hrabala se tráva, pískoviště se jim trošku spravovalo pod těch šišek, kaštanů a podobně. A hlavně jsme dělali vlastně zahrádky. Sadilo se bylinky, kytičky a snad se to bude dětem líbit. Pro děti bylo netradiční odpoledne příležitostí pomoci maminkám a učitelkám s velebením zahrady, ale hlavně také k tomu, aby tu společně strávili příjemný čas plný venkovní zábavy. Hlavy jsme si! Pomáhá se mamce uklízet. Před rokem zřizovatel tvrdonické školky reagoval na vyhlášení dotačního programu Ministerstva životního prostředí na zřízení přírodní zahrady při mateřské škole. Tvrdonická školka tak dostala dotaci ve výši 1 milionu korun, přičemž spoluúčast obce byla ve výši 10%. Zahradu budou využívat děti, které navštěvují naši mateřskou školu, a bylinky využijeme v naší školní jídelně. Nebylo by to správné pracovní odpoledne bez pořádné motivace.
Tou byla vidina táboráku a zejména pro ty nejmenší byl vrchol odpoledne v okamžiku, kdy mohli usednout k zapálenému ohni a upéct si lahodné špekáčky.